Cího závodu na 50 metrů znak. Na dráze číslo 2 nám bude plavat Tobiáš Vodřín, plavecký klub Novíčín. Na trojce Miroslav Malíř, městský sportovní klub Brno. Na čtyřce plave Jakub Cibulka, to je Prostějov. Na pětce Jan Hlaváč, Slávy Plzeň. A na šestce bude plavat Matyáš Gregor, to je Prostějov. Takže to je sestava první rozplavby vyřazovacího závodu na 50 metrů znak. Prosím, připravte si startovadla. A zároveň volám ženy na 50 metrů znak. Ženy na 50 metrů znak. Postavte se k pomocné starterce. Děkuji vám. Takže vysledujeme první rozpadu mužů ve vyřazovacím závodu na 50 metrů znak. A já volám ženy na 50 metrů znak na stejný závod, aby se nám dostavili pomocné starterce. Takže vítěz první rozpadby je Jan Hlaváč a má čas 28,75. Jdeme do druhé rozplavby. Dráha číslo 2 Jiří Podeš, Olin Praha. Na dráze číslo 3 Štěpán Pokorný, Blansko. Na čtyřce Artej Cukanov, Ústecká akademie plaveckých sportů. Na pětce Ondra Čermák, to je Znojmo. Na šestce Jan Hubar, plavecký klub Novíčín. A na sedmice Jan Pilát, Olin Praha. Už tady mám postupující na 100 metrů prsa do finále, takže do A-finále se nám dostal Dominik Paček, Robert Borovanský, Richard Poláček, Jan Hensel, Radek Drupáč, který podstrčil, Roman Bišov a jako poslední do A-finále Jakub Ševčík. Do B-finále Adam Prokeš, Lukáš Žehořek, Miroslav Malíř, Milan Musil, Tomáš Lik, Martin Gablec, Pavel Havránek a poslední do B-finále Stefan Sokanov. Takže my tady máme vítěze na dráze číslo 4, je to právě Artem Sutanov a má čas 30,5. My si představíme tu třetí, poslední rozpadu. Dráha číslo 2, Karel Vlk, to je Prostějov. Na trojce Jan Drahoš, Slávě Plzeň. Na čtyřce Martin Čihák, plavecký klub Krokodýl. Na pětce plave Josef Kratochvíl, plavecký klub Novíčín. Na šestce Radim Vilček, rovněž plavecký klub Novíčín. A aby se to nepletlo, na dráze číslo 7 plave Matěj Pilát ze stejného plaveckého oddílu. Thank you.
Ještě jednou přečtu finalisty na 100 metrů prsa, že do finále se dostal Dominik Špaček, Robert Brovanský, Richard Polášek, Jan Hensel, Radek Páč, Filip Osprči, Roman Bišov a jako poslední do finále Jakub Ševčík. Do finále Adam Trokeš, Lukáš Řehořek, Miroslav Malíř, Jera Musil, Tomáš Nik, Martin Kadlec, Pavel Havránek a Stefan Zvanov. Zase výsledky nám vysílají na stěně. My tady máme vítěze této poslední rozplavby na dráze číslo 4 a byl to Martin Čihák, který zaplaval čas 27,1. Thank you.